Tohle je kazeta číslo 6001. Derek Prince mluví na téma osvobození a demonologie. Tato studie se jmenuje, jak jsem se dostal k tomu, že jsem se pustil do boje s démony. Tohle bude první ze série vyučování na téma demonologie. A začnu tím, že začnu číst Jeremiáše 6.14. Je možné, že když to budu poprvé číst, tak nebudete schopni pochopit přesně, jak se to vztahuje k tomu tématu demonologie, ale přečtu ten verš a potom se pokusím vysvětlit, jak se to vztahuje k demonologii. Takže Jeremiáš 6.14. Těžkou ránu mého lidu léčí lehkovážnými slovy pokoj, pokoj, ale žádný pokoj není. V anglickém originále je to těžkou ránu slabě uzdravenou, nedostatečně uzdravenou. A to je Boží obvinění proti náboženským vedoucím v té době, kteří nabízeli uzdravení svému lidu, ale nebylo to božské uzdravení. V King James verzi se tam píše, že uzdravili jen nedostatečně ty rány. To znamená, říkali pokoj, pokoj, ale nebylo tam žádného pokoje. Měli náboženskou roušku, zástěrku, měli náboženský jazyk, měli shromáždění v chrámě, ale neměli skutečnou vnitřní zkušenost, po které toužil Bůh, aby měli. Neměli skutečný hluboký pokoj, který pochází z víry v Boha, je založen na víře v Boha. A musím říct, že tohle je pravdivé o velkém množství vyznávajících křesťanů. Nemají to, co vyznávají. Ne, že by byli neupřímní, ale byli vychováni v tom zpívat písně o radosti, pokoji, a jejich církev nebo denominace učila o tom, že mají mít pokoj a radost. Někteří dokonce šli svědčit o tom, že mají radost a pokoj, ale ve skutečnosti ty jejich rány byly jen nedostatečně uzdraveny, byly zakryty něčím nedostatečným a nebyly hluboce uzdraveni. Jednou jsem byl na Novém Zélandě, byl jsem v baptistické rodině a ta sestra vyučila v nedělní škole a měli tam zdravotní sestru, která nebyla věřící v té nedělní škole, ale měla o to zájem a hledala a mluvili o tom, co dělá evangelium a jak dává evangelium pokoj a radost a vítězství. A jednoho dne ona postala a řekla něco takového, že kdyby nemusela navštěvovat domovy členů církve a nemusela rozdávat uklidňující prostředky a sedativa, tak by věřila v tu radost a ten pokoj. Ale když lidé žijí a užívají uklidňující prostředky a sedativa, tak nemohou mít ten pokoj a tu radost, o které ona hovoří. A myslím, že to je skutečně opravdová kritika tohle. Křesťané byli trénováni v tom věřit, že něco mají, mluví, jako kdyby to měli, snaží se vypadat, jako kdyby to měli, dokonce se cítí vinně, když to skutečně nemají, ale přesto musí si dát náboženskou roušku, protože chodí do kostela, takže se tam od nich očekává, že tak se mají chovat. Ale někde hluboko uvnitř není ta vnitřní hluboká realita, která by odpovídala tomu, co říkají. Sloužil jsem v ambulantní ordinaci britských vojenských sil za druhé světové válce. Pracoval jsem tam jako zdravotník a něco jsem tam naučil. Jednou jsme pracovali v severní Africe, poušti, přivedli tam vojáka, který měl střepinu v paži, a která pocházela z bomby, která vybuchla někde předtím. Zvlékl si košili a vrchní oděv, byl nahý do pasu a měl v paži malý černý otvor, malou černou díru. A bylo to takové černavé kolem. A já jsem na tom byl dobře teoreticky, ale ne moc prakticky, tak jsem šel za doktorem a zeptal jsem se ho, mohu mu na to dát obvaz, pane? A on řekl ne. Přines mi sondu. Sonda v těch dnech, to byla taková stříbrná tyčka. Takže ho posadil na židli, zastrčil tam tu tyčku do té rány, zkoumal to, chvíli to zkoumal a potom na mě zavolal a řekl, abych mu podal kleště. Já jsem mu podal kleště, dal kleště do té rány, vytáhl střepelnu, vyčistil ránu a řekl, přines obvaz.
A poté mi řekl, víš, ta střepina, která způsobila tu díru, to krvácení, tam ještě byla, a kdybych to překryl tím obvazem a neodstranil bys mi nejdřív tu střepinu, tak by to vyvolalo ještě další komplikace a krvácelo by to. A tohle jsem si pamatoval a uvědomil jsem si, jak jsem byl hloupý. Ale mnohokrát od té doby v poradenské službě, pastoraci, se mi tato situace připomínala. A mnohokrát, někdy služebníci dávají nejdřív obvaz, přikryjou tu ránu, ale neodstraní tu věc, která způsobuje ten problém. Takže, než dáme obvaz, musíme použít tu sondu a ty kleště. Musíme zjistit to, co je uvnitř a co skutečně zapříčinuje ten problém a produkuje nečistotu, podrážděnost, bolest a cokoliv dalšího. Musíme to odstranit, jako se i tehdy, když to je prudce bolestivé, protože někdy, když se dotkneme té malinké věci, je to velmi bolestivé. A myslím, že tohle platí i pro duchovní službu. Pastorace velmi často dává obvaz na něco, z čeho nebyl vyňat ten hlavní problém, ta hlavní věc. A Pán mi před mnoha lety ukázal, že tím hlavním činitelem, který zapříčinuje ty hluboké problémy, je zlý duch. A musíme mít tu sondu rozlišení a musíme mít kleště osvobození. Předtím, než to můžeme přikryt obvazem a říct si, je to skutečně uzdravené. A mohu dát několik příkladů z vlastní zkušenosti. A viděl jsem za ta léta tolik přikrývání těmi obvazy bez toho, že by se lidé vypořádali s tím hlavním problémem, že je mi z toho špatně. A vidím to boží obvinění proti náboženským vedoucím, kteří uzdravují ránu božího lidu jen lehce, povrchně, říkají pokoj, pokoj, dají na to obvaz, ale žádný pokoj není. A dnes večer vám chci říct, že ve většině křesťanských sborů najdeme jen velmi málo skutečného pokoje. Najdeme jen velmi málo lidí, kteří mají hluboký, usazený, stálý pokoj a radost. A najdeme jen málo spontánní radosti, přetékající radosti. Lidé se snaží vypadat dobře, vypadat šťastně. Vidíme tam několik vedoucích a pastorů, kteří se snaží učinit lidi šťastnými, ale nevím, jak vy, ale mě neučiní nic víc nešťastnějším, než když se mě někdo snaží udělat šťastným, když šťastný nejsem. A já tomu říkám přikrývání ran obvazy a uzdravení toho zranění jen velmi lehce, nedostatečně. A jsem přesvědčen, že Bůh přišel do oblasti, kdy už nebude do období, kdy nebude tolerovat tyto věci. Skutečným kořenem příčin hluboko proložených a dlouhotrvajících problémů jsou démoni, zlí duchové. Později se k tomu ještě vrátím a upřesním aktivitu a přirozenost démonů. A teď používám to slovo buď slovo démon, nebo slova démoni, nebo zlí duchové. O tom mluví také Pavel 1. Korinským 9.26. Mluví o své vlastní službě a říká, já tedy běžím, ne jako bez cíle, bojuji ne tak, jako bych dával rány do prázdna. Vidíte? Zatímco neskutečení boxeři pijí pěstmi kolem sebe a jenom dávají rány do prázdna, stojí to spoustu energie a i když to může budit dojem, že tím hodně dosáhnou, protivníkovi moc neudělají. Stejně to je v křesťanské aktivitě. Mnohdy mlátíme do prázdna, bijeme do prázdna, dáváme rány kolem sebe, rány modliteb, shromáždění. A když neznáme přirozenost a místo aktivitu našeho nepřítele, tak je to jenom nešťastná náhoda, když se trefíme. A znovu, skutečným zdrojem toho těch hlubokých problémů, osobních problémů, jsou ve většině případů démoni. A než je objevíme a uvidíme a uznáme jejich přítomnost a víme, jak fungují, jak operují a naučíme se, jak s nimi jednat, tak než to naučíme, tak vlastně jednáme jako ten boxer, který mlátí do vzduchu.
teď budu chvíli mluvit ze své vlastní zkušenosti. Bůh mě spasil úžasným způsobem v roce 1941 v kasárnách britské armádě uprostřed noci. Asi o dva týdny později mě Bůh pochtěl Duchem Svatým a od té doby, i když jsem neznal žádný náboženský jazyk, mě povolal do jeho služby a od té doby jsem věděl, že Bůh je mým pánem, že má pro mě plán a že ho učiní a okamžitě mi začal ukazovat určité části jeho plánu pro moji budoucnost jedním nebo různými způsoby. V roce 1946 jsem byl uvolněn z britské armády, která v té době byla v Palestině a starala se křesťanským pracovníkem na plný úvazek. Sloužil jsem židovskému lidu, později jsem se stal pastorem, později jsem se stal misionářem v Africe. A potom jsem se stal pracovníkem na plný úvazek. Byl jsem spolupracovníkem s letničními skupinami plného evangelia ve Švédsku, v Kanadě, ve Spojených státech. Kázal jsem na 4-5 kontinentech, takže nejsem bez zkušenosti. A od toho dne, kdy jsem věděl o spasení a o křtu Duchu Svatém a uzdravení, tak jsem svědčil o těchto věcech, kázal jsem plné evangelium. Pokud chcete používat tuto frázi, viděl jsem o znovuzrození, viděl jsem o křtu Duchu Svatém, viděl jsem o uzdravení, ležel jsem jeden rok v nemocnici za války, dostal jsem se ven poté, co jsem zjistil, že uzdravující moc funguje a že můžu důvěřovat Bohu s uzdravením stejně jako ohledně spasení. Věřil jsem, že ty znamení, která jsou ve světě, ukazují na druhý příchod Krista a také toto jsem kázal. A skutečně věřím, že jsem kázal plné evangelium. Kázal jsem všechno, co jsem věděl a viděl jsem výsledky. Viděl jsem, jak byli lidé spaseni pravidelně, viděl jsem mnoho uzdravených lidí, viděl jsem mnoho lidí, kteří byli pokřtěni Duchem Svatým. A 5 let jsem pracoval se svojí ženou ve východní Africe na misii a lidé nás uznali, považovali za úspěšné misionáře, byli jsme uznáni britskou vládou, byli jsme uznáni misií a do dneška mám dopisy z té doby, které to potvrzují. A když jsme přišli do Evropy v roce 1961, do Dánska, nějakou dobu jsem nekázal aktivně a Bůh se mnou jednal. Neřeknu vám, jak se mnou jednal. Neřeknu vám, jak přesně Bůh mluvil. Nebo mluví, jsou různé způsoby, jak mluví k různým lidem, ale dovolte, abych řekl, že Bůh ke mně mluvil velmi jasně. Nebyl to slyšitelný hlas a v podstatě to, co řekl, bylo toto. Řekl, kázal jsi tolik let, byl jsi misionář ve dvou zemích, byl jsi pastorem, byl jsi ředitelem školy, jsi členem denominace, máš penzijní pojištění. A pak se mě zeptal, jsi uspokojený, nebo chceš jít ještě dál? A ta otázka mě skutečně zmátla. A moje první reakce, je mi to líto, že to musím říct, byla, že jsem se ptal, je tady ještě něco víc? Káže plně evangelium, co ještě může být víc? Viděl jsem, že bylo hodně věcí v Bibli, které jsem nerozuměl, ale necítil jsem, že byly tak naléhavé a že to byly tak naléhavé praktické pravdy, že o nich musí kazatel mluvit každý den. Ale pak Bůh řekl, chceš jít dál? A zdálo se, že to byl skutečně pán, takže tam asi muselo být něco víc. Takže mi bylo líto té mé první reakce svým způsobem. A ze zkušenosti jsem se naučil nemluvit povrchně k Bohu, protože když něco řekneme bezmyšlenkovitě, Bůh to slyší. A tak jsem řekl, pane, budu se modlit a vrátím se. O 3 dny jsem se vrátil, mezitím jsem byl na osamoceném místě, na jednom útesu a řekl jsem připraven s mojí odpovědí. A řekl jsem, ne, pane, nejsem uspokojen, jestli tady je ještě něco dalšího, něco víc, odpusť mi, když to takhle říkám, ale jestli je něco víc, chci do toho jít. A když jsem řekl, že nejsem uspokojen, tak poprvé jsem vlastně zjistil, jak jsem byl neuspokojený. A u mnoha křesťanů, hlavně ukazatelů, přichází okamžik pravdy,
kdy se musíte vypořádat s faktem, že výsledky, které jste dosáhli, nejsou tím, co byste si přáli dosáhnout. Mnoho kazatelů přichází k tomuto bodu a pak přichází ďábel a řekne, tohle dělá každý, už tady není nic víc, pokračuj tímto způsobem. To bylo pravda za době apoštolů, ale dneska už to nefunguje, ale já tomu nevěřím. Někdy jednám tak, jako kdyby skutečně už to nefungovalo jako za době apoštolů, ale učinil jsem to rozhodnutí bez toho, že bych věděl, do čeho půjdu, ale řekl jsem, pane, jsem ochotný tam, kam půjdeš ty. A od té doby se něco začalo měnit v mém životě a skončilo to úplně jiným způsobem, než já jsem předpokládal. Byl jsem přiveden do Spojených států bez toho, že bych to plánoval, že bych měl nějaké záměry, měl jsem tam trvalé bydliště. Nedávno jsem přijal americké občanství a to nebylo mým plánem, ale bylo to Božím plánem. A začal jsem zjišťovat po několika měsících, co jsem udělal to rozhodnutí a to odevzdání, že Bůh mě vzal do postgraduálního kurzu duchovního vyučování. A musím říct, že to bylo velmi důkladné. Nešetřil na to čas, nešetřil finance, vzal mě přes půl kontinentu, aby mě naučil jedné lekci. Byly určité věci v Novém zákoně, které on mi otevřel a kterým jsem předtím nikdy nerozuměl anebo nikdy jsem je neaplikoval. A jedna z těch věcí bylo vypořádání se zlými duchy. Jako letniční kazatel jsem vždycky věřil ve zlé duchy, bylo to v Bibli. A pokaždé, když jsem byl někde v nějaké nepříjemné situaci, někde v rohu, tak jsem viděl, že tam je něco jako zlý duch. A jako většina lidí v té době jsem si myslel, když budu křičet, že se něco stane. A někdy se občas něco stalo, ale většinou to byla velmi nepříjemná, izolovaná situace. Já jsem se snažil o to utéct, jak nejrychleji jsem mohl. Ale později, díky svým stykům s letničním hnutím, jsem udělal závěr, který dělá většina letničních, a to sice, že není možné, aby byl zlý duch u znovuzrozeného křesťana pokřtěného Duchem Svatým. Nikdy jsem o tom neslyšel kázání, ale ani jsem to neviděl dokázané v Bibli, ale byl to závěr, který já jsem přijal. A výsledkem toho bylo, že lidé, kteří ke mně přišli a měli určité potřeby, já jsem nemohl ty potřeby uspokojit. Například jeden mladý muž, který byl zachráněn na poučním shromáždění, měl úžasné obrácení, byl pokřtěn Duchem Svatým, byl velmi nadšený, odevzdaný křesťan, takže svým nadšením zahambil většinu dalších lidí. Ale měl jeden problém, velmi zámpující, byl to chtíč, žádostivost, ve specifické formě a nikdy se to nemohlo zbavit. Přišel ke mně a k mé ženě a řekl, modlete se za mě. A pamatuju si, jednou jsme se modlili od 10 večer do 2 ráno a on řekl, už mi to opouští, nepřestávajte se modlit, cítím, jak mě to opouští, je to v mých prstech. Odchází to. Kdyby tohle dnes někdo řekl, okamžitě bych věděl, co to je, ale v těch dnech jsem tomu nerozuměl. Tak jsme se modlili hodiny. Ale ten chlapec nikdy nebyl osvobozen. A o mnoho let později měl stejný problém. Byl to odevzdaný, upřímný křesťan, ale byla jedna oblast v jeho životě, kde nikdy neměl stále vítězství. A to ovlivnilo i jeho služby svědectví. Byl tady jiný muž, to byl Žid z Německa a zvláště miluje židovské věřící. A jsem z toho nadšený, když najdou Krista. Tento muž našel Krista a učinil otevřené odvážné vyznání, což není jednoduché pro Židy. Řeknu vám něco o jeho pozadí. Kromě něho a jeho bratra, celá jeho rodina zahynula v Hitlerových plynových komorách.